sportovní hrdina. Jedním slovem, vzor. Pro mě znamenal motivaci. Hän merkitsi melkeinpä enemmän kuin Paavo Nurmi, joka merkitsi minulle aika paljon. Nějakou touhu potom být s těma lidma spojený. Hrdina. Helsingin 1952 olympiakisojen sympaattisin urheilija. Byl to opravdu vynikající člověk. Kdyby cokoliv chtěl, tak jsem ho udělat pro ně první poslední. Emil byl vynikající kamarád. He's a kind of an athlete whose fame is never dying. Sláva! Kopřivnice. Malé průmyslové město na Moravě. 19. září roku 1922 se v malém domku na okraji narodil Emil Zátopek. Jako 7. z 8 dětí musel bojovat o své místo na slunci. On pocházel z dělnické rodiny, kde měli vždycky trošku vejš do žlabu. Zaměstnaný byl jenom otec té Tatrovce kopřivnický. Bylo 7 sourozenců, že jo. Emil byl nejmladší, takže měli obyčejné jídlo, když nebylo, tak měli jenom chleba. Tam se, myslím, naučil Emil skromnosti a vytrvalosti. Doma, když bylo něco potřeba přinést, odnes, zaběhni, skočit, tak to dělal on automaticky. Když byl ve škole, tak běhal panu učiteli pro šumku. On opravdu rád běhal. Tanečník byl prý Emil vyhledávaný, protože byl veselý. A hlavně proto, že byl neúnavný. Vlastnost, která mu zůstala. Přišel tam do takové té party těch běžců zlínských, i když on ze začátku nechtěl běhat, ale jako dorostenec to dostal nařízený od vychovatele v internátě. No, první běh má být onen běh Baťovy školy práce, kde ho vychovatel chytil. A jak se ulejval, přitáhl ho a Emil se dopálil a říkal, dobrá, tak jako když musím běžet, tak poběžím tak, aby byl nejlepší. A tam, když se najednou zjistilo, že on byl druhý, aniž by předtím trénoval ten běh s tím Zlínem, no tak vlastně začal chodit trénovat a tam ta parta atletů ho vzala mezi sebe. Takže on vlastně od té doby té atletice propadl a tím, že se dostal pak na vojnu, tak i na vojně trénoval v době mimo svého zaměstnání. Takže takhle pomaloučku to vycházelo a zjistil, že může vyhrávat, když bude lepší než ty ostatní. Kolik týdnů a měsíců trénoval, tak den po dni zcela sám. On vlastně hned začátku, když začal běhat, tak samozřejmě běhal tak jako naši vytrvalci, co se vlče neuteče, prostě ten, kdo běhal delší tratě, tak běhal víc kilometrů, ale on si v tom udělal sám pořádek, jo, a začal zkoušet, jestli opakovanou rychlostí by dosáhl vytrvaleckých výkonů. Tak Emil začal běhat stovky spojované, čili takzvaný, dneska tomu říkáme, intervalový trénink. 5x200 metrů s meziklusem a teď měl takzvané čtvrtky, 400. A teď je solil podle toho, jak byl čas a náladu. Takže 5x200, 20x nebo 3x nebo 40x 400 metrů, zase 400 metrů, jako v tempu, meziklus 100 metrů a zase 400 metrů. A mám ben, že to dotáhl až 80x 400 metrů. Musel k tomu mít speciálně v oblasti svalů predispozici takovou, že v zásadě ty svaly byly trénovatelné. U Emila Zátopka to bylo výnimočně v tom, že ten počet opakování byl obrovský. V dnešní době ty běžci by to asi nezvládali, lebo ta čtvrtka je fakt jako šprint. Ale jako se o něm hovorilo, že mal ten dar jako prostě rychlé regeneraci, tak asi jak v sebe hledal ty svoje možnosti, tak jako prostě ho to dohnalo až takému obrovskému číslu, aby konečně mal asi pocit v sebe, že je konečně unavený, tak jak si on přijal. Zátopek vážil 68 kg, měl 5 až 4 litrů vitální kapacity, tep 72, krétní tlak 136/70. Co je ale zajímavé v tom, že udělali jsme též výsledek srdce, měla už tvar, který vídáme u vytrvalců nejrůznějších druhů sportu. Oválný, skoro kulovitý, se zvětšením levé komory a pravé předsíně. Do dneška se odborníci neshodli na tom, jestli Emil byl od přírody talent po té stránce fyziologické, běžné, ale já si myslím, že on to všechno doplnil právě tím svým přístupem k tomu sportu a tou ohromnou poctivostí a vynalézavostí v tréninku. Já trénuju hodně. Denně nabíhám tak 15 až 20 kilometrů.
A protože chci nacvičit co nejvíc rychlost, tak běhám krátké, rychlé sprinty, mnohokrát za sebou, třeba 20x400 metrů. On přišel s pokrokovou metodou, která vlastně byla v té době jedinečná a s různými obměnami funguje do dneška. Podle mě to bylo vlastně na svoji dobu úplně geniální. Emil měl jedno velké štěstí, asi, že ho nepokazili žádní trenéři, jo, který tenkrát v té době by asi prostě do tohletoho nikdy nešli. Do takového extrému, co on tomu tréninku dával. Dnešní sportovci využívají poznatků vědy daleko větší míře. Emil, když si vytvářel svůj trénink, tak spíš k tomu přistupoval intuitivně. Zátopek neustále vymýšlel další tréninkové metody. Běhal v hlubokých pilinách v jízdárně s koňmi nebo venku v těžkých vojenských botách, takzvaných bagančatech. Tvrdý a těžký. Rozhodně to má daleko k tomu, co jsem zvyklý v dnešních moderních běžeckých botách. Jako první atlet u nás trénoval Zátopek naplno i v zimě. V akademii tam, to jsou ještě stavby z dob císaře Pána a ty jsou dlouhé a mají dlouhé chodby. Tak když neměl možnost jít třeba na hřiště někam běhat, tak běhal na té chodbě a říkal, ale není to ono, protože já, když potkám pak oficíra, já musím pozdravit a to je blbý, já se nemůžu soustředit na běhání. Jako neúnavný inovátor tahal pneumatiku na provazu za sebou nebo vymyslel geniální cvičení odrazu, jelení skok. Docela těžký to měl chlapec. Tak jelení skok jako takovej mi úplně nejde do běhání maratonu, ale do odrazu je to perfektní nástroj i pro krasobruslaře, jelikož u nás ten pohyb nejde jen nahoru, ale i dopředu. Takový ten skok měl svůj směr a proto je to geniální pomůcka. Teď je otazník, jakou vzdálenost pan Zátopek byl schopen urazit touhle technikou. Původní odhad byl 100 metrů, já mám za sebou asi tak polovinu a těch 100 metrů už se mi nezdá tak reálných. No. Zátopek říkal, že běhu stejně jako životu škodí stereotyp a tak ho začal systematicky narušovat. Je brďo. Dobrý, ne? To bylo docela lehký. Zajímalo by mě, proč to ten Emil dělal. Z jakého důvodu? Já myslím, že je lehčí než pneumatika teda. Děkuju. Dana Ingrová se narodila ve stejný den i rok jako Zátopek. Její otec byl plukovník vojenské jednotky v Uherském Hradišti. Byla vynikající házenkářkou a později se začala věnovat oštěpu. Já jsem ještě skoro nebyla žádná atletka, jenom se vědělo, že jsem docela daleko hodila oštěpem a na jaře v roce 1948 přišli funkcionáři, že udělají první závody ve Zlíně a že tam dají taky oštěp kvůli mně a že Emil Zátopek se přihlásil, že by se tam pokusil o československý rekord na 3 kilometry. Já jsem si tam hodila svůj první oštěpařský rekord. A naraz vidím, že přes hřiště s jedním funkcionářem a kytkou přichází sám velký Zátopek, jo. Tak jsem byla z toho celá, na nic jsem si říkala, to je Zátopek, tak aby si nemyslel, že hned si po bobky, tak prostě jsem, jo, tak ti děkuju, jo, a šla jsem pryč, jo. A potom on udělal rekord na 3 kilometry. A funkcionáři přišli a řekli, na, tady máš kytku a zanes mu to do šatny a dej mu tu kytku za nás. No tak jsem šla, no a tím jsme se nějak seznámili. Za 14 dní jsme potom jeli do Bratislavy na závody. On se z ničeho nic k nám taky přidal a na cestě zpátky jsme se zastavili v Lanžhotě. To bylo v noci a muzika tam hrála. Někteří kluci ho hned poznali. A teď solo Zátopek, dali mu zahrát solo a on si mě vzal k tanci a tam přeletěla jiskra. No a pak tvrdí, že Emil za ní začal chodit, ale já si myslím, že ona mu tak šikovně nadbíhala, až Emil neměl šanci. Když tohle uslyší, tak mě zabijel. To je jedno. Přišel únor 1948. Československý lid rozdrtil spiknutí těch,
kteří chtěli zničit jeho nový a šťastný život. My, reprezentanti Československé sjednocené tělovýchovy, která bude sloužit zdraví a brannosti všeho našeho lidu, my, reprezentanti Lidově demokratické republiky Československé, slibujeme, že se ze všech svých sil přičiníme o dokonalou přípravu, aby se olympijské hry v Londýně staly prvním úspěchem naší společné práce. 26. července odjížděla z rusínského letiště první část naší olympijské výpravy. Po dlouhých 12 letech se na planetě Zemi znovu rozhořel olympijský oheň. Londýnské hry byly velkolepý akt poválečného celosvětového smíření. Emil v tom roce 1948 měl už nejlepší čas na světě na 10 kilometrů. On měl strach, aby se nedal strhnout k rychlému běhu. Z začátku, když má člověk síly, tak chce běžet rychlejší. Jo? Tak se s náma domluvil, to já a trenér Kněnický. On měl tričko a já trenérky a já s těma červenýma trenérkama jsem ukazovala, když běžel pomalejší, než měl. 30 běžců vyrazilo na povel startéru vpřed a hned po výstřelu se ujali vedení oba Finové, Viljo Heino a Heinström, se Švédem Albertsonem v závěsu. Náš Zátopek byl uzavřen v klubku závodníků a teď běží někde na 14. či 15. místě. Nelze to v této chvíli přesně určit. Závodníci běží už 8. kolo. Emil Zátopek je v této chvíli na 4. místě za oběma Finy a Švédem Albertsonem. Když se rozhodli jít do čela, soupeři mizeli jeden po druhém. Heino nevydržel v horku tempo a vzdal se. Druhý Fin Heinström byl stižen úpalem a běžel na místě. Zátopek předstihl skoro všechny soupeře o celé kolo a zcela neohrožován dosáhl svého prvního olympijského vítězství. Tak nám to klaplo, docela to bylo dobrý. No. Akorát on říkal, že se mu to zdálo být hrozně pomalé, ten začátek, a měl strach, jestli jsme to nějak nepopletli s těma trenýrkama, s tím tričkem. No ne, ale ne, tak to dobře dopadlo. Britské Timesy druhý den napsali: Zátopkův finish strhl obecenstvo k ovacím, jaké nemají v historii atletiky obdoby. Zátopek ohromil celý svět. Byla to první zlatá olympijská medaile v dějinách československé atletiky. O 4 dny později se za deštivého počasí běžel závod na 5 kilometrů. A potom závodníci zbíhají do posledního kola. Upředu jde Rejf, předbíhá Emila Zátopka. Získává náskok, možná rozhodující. Zátopek je třetí. Na vedoucí pozici je Rejf, za ním Schleighaus. Zátopek přidává na tempu, Zátopek zbíhá do zatáčky jako lokomotiva. Poslední rovinka, Rejf se ohlíží, Zátopek předbíhá Schleighause a ukaluje metry z Rejfova náskoku. Zátopek se blíží k Rejfovi, moutně finišuje pár kroků. Zátopek dýchá Rejfovi na záda, oba ze sebe vydávají vše, ještě krok a ne! Rejf probíhá pásku jako olympijský vítěz. Byl na sebe hrozně naštvaný, protože říkal, blbě jsem to běžel, byl jsem moc nafoukaný po těch 10 kilometrech, tak jsem k tomu nastupoval jako suverén. Jo? A zapomněl jsem přemýšlet toho. Pár měsíců po olympiádě se Dana a Emil vzali. Za obrovské pozornosti celého národa prošli bránou z Oštěpů a pak tancovali do bílého rána. O Zátopkovi mluví celý svět. On nepolevuje v tréninku a zatímco jeho soupeři spí, běhá i v noci. Hledal ty metody, které jemu budou vyhovovat, které on bude zvládat, a zvládali právě obdivuhodně. Ty, co je potom napodobovali, obvykle končili zranění a nebo úplně frustrovaný, protože nebyli schopní ty dávky zvládat. A Emil na mě chtěl prostě, že mám běžet těch 44, 500, jako, no tak dobře poběžím. Když jsem to asi 4-5 dní běžel, tak najednou jsem šel na záchod a měl jsem moč červenou trošku. To byla plná má hematurie. Teď jsem to načural do skleničky a šel jsem za Emilem.
Já říkal, co to je? Emile, to je vámoč. Tenkrát mi připadalo úplně, že zvednu. Opravdu se to jako dotklo. A on mi sliboval, říká, Ivane, já už ti nikdy nebudu mluvit o tréninku. My totiž bychom chtěli běhat 5 kilometrů. Kdo my? Ty taky bys chtěl dělat 5 kilometrů? No ano, kdo by nechtěl, když to běháš ty? To by ale nebylo rozumné. Vy jste příliš mladí pro 5 kilometrů. Běhejte kratší tratě, tam dobře uplatníte svoji rychlost. Pro 5 kilometrů je třeba hodně vytrvalosti a houževnatosti a to vy ještě při vašem mládí nemáte. Potom už věděli, co ten jeho organismus snese, on si psal deník, což tenkrát nikdo nic takového nedělal. A on si psal třeba i, jakou měl stolici, co jet, jo, jak mu to chutnalo, co mu to říkalo, když sněd třeba talíř hrachovky nebo bramborový kaše, co mu to udělalo, jestli mu nebylo špatně po tréninku nebo na tréninku. Takže takovýmhle způsobem on k tomu přistupoval a věděl, že teda, když už nemůže, že má ještě přidat. No. Prostě to bylo jeho heslo. Když nemůžeš, tak přidej. No. Malým rájem byl nazýván stadion v Houštce. Při dvojnásobném překonání světového rekordu v hodinovce Zátopka sledovalo 10 000 diváků. To byla taková, řekl bych, taková národní pouť, když se jel do Houštky na Zátopka, protože bude dělat třeba světový rekord v hodinovce. A teď ten stadionek narvaný a lidi okolo. Do dneška mě zadrává hlad, když to slyším, protože ten Emil hnál a ty lidi řvali. I na tréninky tam chodilo hrozně moc lidí, jenom se dívat na něj. No, ale takhle, Emil netrénoval na tom stadionu, on trénoval v lese. Ty lužní lesy u Labe, Emil je miloval. Vzdoušek je tady nádherný, vlhko vzduchu akorát, žádný rozcvičování na ploše, jak to je běžné. Do lesa, najít si měkoučkou rovinku, najít si palouček, kde se člověk vyválel, rozhýbal. Tam jsme snad skoro každý měli svoji rovinku, svoje naběhání. My jsme tam jezdili na soustředění, jsme tam byli jako Dukla každý rok. Později Zátopek vzpomínal, že místní specifické mikroklima mu připomínalo to nejlepší, co ve svém životě poznal ve Finsku. Věci, myslím, že to víte. Alkohol škodí, to si je třeba pamatovat. Kouření taky, ale jinak, pokud se týká jídla a pití, tak z toho nedělám žádnou vědu. Pím, jak mám hlad a piju, jak mám žízeň. To já dělám taky a přesto mi to nejde. Já umím dobře vařit, aspoň si to myslím. My to víme. Tak jsem si na tom zakládala, čekala jsem neobvykle nadšení, když jsme se vzali, jo, ale zjistila jsem, že jsem mu tím tak moc nezavděčím, protože jsem jednou dělala bramborový guláš, jo, normální bramborový guláš, brambor. A on říkal, Dušinko, to jsi mě potěšila, takové ťápaniny, to já mám rád. On nemusel maso, ale šel si třeba utrhnout na zahradu nějaký list, líbeček nebo šťovík. To on jako mohl takovýhle věci. Zeleninu chroupal, mrkev. Kopřivy. Kopřivy taky, no. Z toho se dělal salát a z pampelišek salát. Emil byl Emil, no. To už takový lidi se nerodějí. V roce 1950 Zátopek žil svůj sen. Startoval v 36 závodech po celém světě a všechny vyhrál. Porazil i o 8 let mladšího mílaře Jungwirta na jeho trati 1500 metrů. Ve finském Turku překonal rekord na 10 kilometrů. Zároveň potkal mnoho nových přátel z celého světa, včetně svého velkého životního přítele Alana Mimuna. Měl úžasný lingvistický talent, domluvil se 7 světovými jazyky, včetně finštiny. Na mistrovství Evropy v Bruselu vyhrál v běhu na 5 i 10 kilometrů. Zátopek se stává atletickou světovou hvězdou. Na
Zátopek byl nesporně hrdinou, nejenom sportovním, ale vůbec hrdinou pro celou tehdejší společnost. Ten Emil byl přijímán spontánně a díky tomu, že se stal slavným, tak se pochopitelně ten režim snažil využít jeho slávy, jeho popularity k propagaci toho, že sportovat se umožňuje všem obyvatelům tehdejšího Československa. U nás v Československu sestupují diváci z tribun do hřišť na atletickou dráhu. Tak jako v Sovětském svazu i u nás příklad mistrů sportu a všestranná podpora vlády a komunistické strany Československa znamenají, že tisíce mladých lidí přicházejí denně na hřiště a do tělocvičen, aby tu vyrůstali v zdravé a radující se lidi, uskutečňovatele nejsmělejších snů celých generací našeho pracujícího lidu, aby se stali důstojnými následovníky dělníka a vojáka Emila Zátopka. Emilku, já ti za nás za všechny děkuji, že jsi přišel mezi nás. A slibuju ti tady za všechny, že si z těch výkonů vezmeme příklad. My zde v továrně budeme pracovat s takovým úsilím a s takovým nadšením, s jakými ty vyhráváš své závody. Olympijský vítěz, kapitán Emil Zátopek, přečetl poselství sovětského lidu. Upevňování a rozvoj politické, hospodářské a kulturní spolupráce a je velikým přínosem k společnému boji všeho pokrokového lidstva za mír a demokracii proti angloamerickým podněcovatelům nové světové války. Již zmíněný Stanislav Jungwirth byl velkou běžeckou nadějí a Zátopkův kamarád z pražského ATK. Pan Jungwirth otec byl, jak se říkalo, živnostník a dostávali to občas jako dost sežrat, lidově řečeno. To byl 52. rok, to byly takové ty nejhorší roky, kdy se to všecko, ta ideologie brala strašně vážně. Když se Emil dověděl, že jsou hlasy, že by Stanislav Jungwirth neměl reprezentovat na olympiádě v Helsinkách, tak si pamatuju, že se trošku radil s Danou, ale že pak se rozhodl úplně natvrdo. 5 hodin ráno jsme odjížděli do Helsinek, autobusem na letiště a Čopek taky byl v tom prvním letadle, ale Jungwirth tam nakonec nebyl. Čopka chtěli ošidit, tak říkali, no on poletí tím druhým letadlem, jo. A Čopek říká, tak já poletím taky druhým letadlem, jo. A no ne, Dana letí prvním. No tak ať letí a však se sejdeme v Helsinkách. Funkcionáři ti skákali 1,5 m vysoko, jo. A to není možné, to nedělej, to je nekázeň, to budeš potrestaný a tak, no. A my jsme nasedli do autobusu a oni vandrovali nahoru Petřínem s taškama reprezentačníma, vandroval Čopek s tím Jungwirthem na Strahov, že jdou trénovat, no. Dana tenkrát to říkala, že já myslel, že se zhroutím, brečela, že všichni byli zaražení, no ale letadlo muselo odletět. Zátopek nakonec prosadil svou. S Jungwirthem přistává 5 dní před zahájením her v Helsinkách. Českoslovenští funkcionáři zuří a žádají Zátopkovo potrestání. Finové připravili první skutečně velké olympijské hry poválečné éry. Zúčastnilo se jich 4 000 sportovců ze 69 zemí. Poprvé zde startovali sportovci z celého východního bloku, včetně Sovětského svazu. Zátopek sledoval slavnostní zahájení her, i když běh na 10 kilometrů se konal druhý den. Olympijský oheň zapálil legendární běžec Pávo Nurmi. Me olemme nyt Olympiastadionin symbolissa, stadionin tornissa, 72 metriä korkean tornin huipulla. Výška věže byla určena podle vítězného hodu Maty Järvinena v oštěpu během olympijských her v roce 1932. Vytrvalostní běh a oštěp byly pro Finy 2 nejdůležitější disciplíny. Olympiakisojen aikaan 52 stadion oli yleisurheilukilpailuissa loppuun myyty joka päivä. Silloin kun Zátopek juoksi, täällä oli 70 000 katsojaa. Oli lisäkatsomot tuolla ylhäällä, kaarteiden yläpuolella, puurakenteiset lisäkatsomot.
Niin suuri tämä stadion ei ole ollut koskaan sitä ennen eikä sen jälkeen. Suuria tilaisuuksia meillä oli sitten muun muassa rock-pop-konsertit. Rolling Stones veti 57 000 katsojaa, ei niin paljon kuin Emil Zatopek. Hän kävi Suomessa kilpailemassa ensimmäisen kerran jo vuonna 1947 stadionilla, missä hän voitti tämän meidän mestarimme Viljo Heinon. Sitten vuonna 1950 hän juoksi Turussa 10 000 metrin juoksun maailmanennätyksen, jonka jälkeen kaikki suomalaiset tiesivät, kuka on Zatopek, siis jo ennen Helsingin olympiakisoja. Finland was one of the best countries in sports in the world 1920s and 30s, and it was a sort of expression of the new position of the country. It was the birth of the nation. We got our independence 1917. So 20s and 30s sports was a tool for the nation to make itself known and have the self-esteem. So, and the crown of it all was the dream to have Olympic Games in Helsinki. 20. července započaly boje v lehké atletice. Mnoha proudy a všemi dopravními prostředky směřují diváci k velkému olympijskému stadionu, aby shlédli první velké finále, běh na 10 000 metrů. A závod běhu na 10 kilometrů byl v tuto chvíli odstartován. Zatopek samozřejmě v klubku závodníků drží si své místo a pochopitelně 25 kol tohoto velikého závodu. A vidíme stále Anuprieva, který vede početnou skupinu závodníků a náš Emil Zatopek je 2, 4, 6, 8. Zbývá však do konce závodu ještě 21 kol. Emil Zatopek se právě teď ujal vedení. A přímo pod námi, když mu zbývá ještě do konce závodu 19 kol, stále vede. A už společně s Francouzem Mimounem Okaša získal asi 4metrový náskok, když tyto první dva závodníci uběhli první kilometr za 2 minuty 52 vteřiny. Mimoun a Zatopek mají náskok před třetím asi 40 metrů a Zatopek stále zvyšuje. My, vážení posluchači, všetci s těmi 70 000 lidmi na stadioně v Helsinkách veríme, že Zatopek bude vítězem na 10 kilometrů. A nyní vidíme, jak se to pole znovu rozdělilo a Zatopek zvyšuje. Zatopek jde jako stroj dopredu. Už je to asi 20 metrů vedení před Mimounem Okašom. Emil Zatopek v pravidelném strojovém hodinovém tempu stále a stále obíhá za obrovského nadšení všech 70 000 diváků. Stadion, do cíle mu zbývají už jenom 200 metrů. Nepřekonatelný finish, už je v poslední zatáčce. Předbíhá do cílové rovinky. 30, 20 metrů, Emil je v cíli. Olympským vítězom roku 1952 na 10 kilometrů stává se československý reprezentant, štábní kapitán Emil Zatopek. A to je nadšení, milí posluchači, které opravdu nemožno popísat. S ruchem města kontrastuje klid lesů okolo olympijské vesnice Otaniemi. Zde se sportovci všech lidových demokracií, sdružení okolo výpravy Sovětského svazu, připravovali v přátelském ovzduší k velkým sportovním bojům. Historiallinen ilmapiirihän oli tietysti hyvin erikoinen siksi, että omalla tavallaan jo suurvaltojen välinen kylmä sota oli käynnissä, joka tietysti vaikutti hyvin paljon koko Helsingin kisojen luonteeseen. Ja totta kaihan siellä tuli tämä kädenpuristus, kun Neuvostoliitto oli ensimmäistä kertaa mukana olympiakisoissa. Kyllä Helsingin kisoissa 52 on aika poikkeuksellista, että Helsingissä oli 2 eri olympiakylää urheilijoille. Toinen Otaniemessä itse asiassa Espoon puolella ja toinen sitten Käpylässä Helsingissä. Ja itä-eurooppalaiset urheilijat majoittautuivat Otaniemeen ja muut sitten Käpylän. Niin kuin tämä Otaniemen kisakylä täällä, niin tämähän oli äärimmäisen tarkkaan vartioitu. Täällä oli piikkilanka-aidat, tänne ei saanut kukaan tulla noin vaan. Eli siinä heijastui tämä epäluulo vielä noin kansainvälisellä poliittisella tasolla. Niin Helsingin kisoissa 52 tällainen yhteenkuuluvaisuuden tunne urheilijoiden kesken oli erittäin voimakasta. He jopa jossain määrin vierailivat toistensa kisakylissä.
To, že se obhájí zlatá desítka, to se dalo předpokládat, protože tam v té době neměl konkurenci, on vyhrál o půl minuty. V úterý nastoupil v tom červencovém nabitém týdnu na rozběh na 5 kilometrů, tam to nebylo na nějaký velký fofor, asi 14-12 běželi, ale ve čtvrtek bylo finále 5, kde už se rvali o vteřinky a kde Mimoun Okaša vyhlásil, že nechce být věčně stínem Zátopka, že chce vyhrát, Četvej, že chce vyhrát, Piri, že chce vyhrát. Helsinský závod na 5 kilometrů je dodnes nazýván závodem století. A právě v tuto chvíli byl odstartován veliký závod, na který jsou snad zvědaví všichni v celém světě. A Zátopek samozřejmě zůstává hned v prvním kole tohoto závodu společně s Anuprievem. Ve velmi dobré spolupráci, podstatně vzadu, Němec Šáde prechádza do popredia a je těsně nasledovaný zase tým Francúzom Mimounom Okašom, ktorý je vždycky nebezpečným súperom práve pre nášho Zátopka, takisto ako už bol na 10 km. Na 5. místě je Švéd Albertsson a další klubko závodníků. A v tuto chvíli Zátopek spolu s Anuprievem podniká přímo pod naším mikrofonem nápor na další místo, rychle přebíhá klubko závodníků a je už 5. Hned za Mimounem zasadil se pěkně, ale pozor teraz na toho Šveda Albertsona, ktorý sa snaží dohnať Zátopka. A pozor zároveň aj na Pína Tajpaleho, ktorý už v rozbehoch na 5 km ukázal veľmi dobrý čas. Títo obidvaja súperi ohrožujú Zátopka, ale Zátopek teraz kričia všetky tribúny a Zátopek sa nedá. Tesne nasleduje tých prvých 4 borcov a mezi nimi je mezi každým rozostup 1 metru. Na 5. místě už je v tuto chvíli Mimoun Okaša společně s Réfem a Zátopek jde do čela. Zátopek prudce přebíhá Šeteveje, přišel už k Šádemu a už k mantinelu nastupuje a hned za ním Raif. Raif ho zná z olympiády v Londýně. Ví, jak je to nebezpečný soupeř. Zátopek znovu sa utrhuje a zase jde jako prvý, ale teraz zase Šáde, ktorého pozbudujú tribúny, ide dopredu, lenže tribúny zase volajú Zátopek a Zátopek bojuje. Eni Zátopek tam mohutě pozbudován. Mnoha tisící diváci na stadionu v Helsinkách. Probojovává se do posledního kola. Nasazuje k Moutému Piriši. A vážení přátelé, to, co teď vidíme, to je úžasný závod. Chcete vejde ku předu. Zátopek musí svádět spustý boj také Francouzem Okaša. Ale Zátopek nádherně finišuje. Jde do rovinky. Úžasným tempem předbíhá všetky 3 závodníky. Zátopku má 4 metry. Má 4 metry náskok. 5 metrů. Druhý Okaša. Zátopek zvítězí na 5 kilometrů. Druhý je Francouz Mimoun, třetí Němec Šáde. Byl to nádherný závod. To, co ukázal dnes Emil, to bylo něco, co ještě nikdo na světě nemohl v tak nádherném souboji vidět. No a nakonec jsem byl rozhodnut, že v posledním kole, že to rozpálím. Tím jsem je vyprovokoval k takému předčasnému špurtu, na který oni sami nebyli připraveni. A až se tím sami vycupali, tak jsem byl potom v poslední dvoustovce nakopnul znovu já a vyhrál jsem to. Rozradostně na ještě nečekaným vítězstvím Emilovým nastupuje Dana Zátopková k prvnímu hodu s největší vůlí dosáhnout co nejlepšího výkonu. Já jsem se chtěla probojovat aspoň na 3. místo, protože jsem byla tehdy, myslím, výkonnostně asi 4. na světě. A Dana prvním hodem dosáhla olympijského rekordu, který zajistil první místo a novou zlatou pro Československo. To krásné, jenomže jsem si to nějak tam na tom hřišti nemohla užít, protože já jsem byla úplně jako v tranzu. Vím, že jsem lezla na ty stupně vítězů a měla jsem jedině strach, abych nezakopla, abych tam nespadla z dolů a tak dále. A když jsem vylezla, tak Čopek tam čekal s nějakou skupinou novinářů a říkal, ty jsi vyhrála, no to jsi mě teda překvapila. On pak říkal, no počkej, ale tak tu medaili, co jsem ti půjčil pro štěstí, tak tu mě vrať, to byla medaile za 5, jo, tu mě vrať, když už máš teďka svoji, tak máme každý jednu. A on říkal, stejně na ní mám zásluhu, protože jistě to hodila v nadšení nad tím mým výkonem na 5 kilometrů, jo. A to neměl říkat, protože samozřejmě hamižní novináři se hned na to vrhli, takže já jsem potom řadu let figurovala ne jako
olympijská vítězka, ale jako manželka Emila Zátopka. My jsme bydleli nedaleko jezera. Já jsem spala s gymnastkama na jednom pokoji. A nemohla jsem usnout, protože jsem byla ještě rozčilená z toho závodu. A tak jsem potichu vylezla, vzala jsem si medaili a šla jsem dolů k jezeru a tam jsem si seděla. Udělala jsem si z toho takovou krásnou romantickou noc a jsem šťastná, že jsem si užila toho štěstí, protože člověk nikdy je šťastný a neumí si toho ani užít. Jo. Jásá nebo blbne, nebo tak dále vyskakuje, ale není si schopen to strávit, to štěstí tak nějak vnitřně. Myslím, že to bylo takový sportovní manželství, tak jak oba jako tomu sportu hodovali, takže ona ho podporovala v tom sportu a on zase ji a oni si uměli dobře fandit. Já si myslím, že pro Emila bylo obrovské štěstí, že potkal Danu Zátopkovou, protože Dana uměla svým způsobem ukočírovat Emila jak po té stránce, aby ty své tréninkové metody fyzicky nepřehnal. A na druhé straně, protože Emil byl velice společenský člověk, dovedla ukočírovat i tuto jeho stránku. Že podle mě ta Dana Zátopková byla takovým šéfem v rodině obou slavných atletů. Jako Dana spouzela nebo se začali hádat, tak on se takhle postavil a povídal, jako máte hodnost. A ona musela říct, jsem občanským zaměstnancem. Ona byla tenkrát občanským zaměstnancem v armádě, že jo, v Dukle. On říkal, tak si sedněte a mlčte. Ale ona, Dana to zase brala, jo. Prostě v tomhletom ona byla velice tolerantní. Byl to zmatek, byl to fofr, ale z čeho já si nejvíc cením, toho, co jsem se od něho naučila pro atletiku, a pak toho, jak moc jsem se s ním nasmála. Suomalaisessa yleisurheilussa kestävyysjuoksut ja keihääheitto on ollut historiallisesti aina ne tärkeimmät lajit. Ja näissä sitten tämä aviopari menestyi niin hyvin. Et suomalaiset, kun ei ollut omia sankareita, niin Emil Zatopekista tuli kaikkien suomalaisten sankari 1952. Ja se meille lapsille, nuorillekin tuli sitten sankariksi myös. Mielestäni suomalaiset katsojat jollain tavalla jopa adoptoivat Emil Zatopekin omaksi urheilijakseen. Mi milujeme Emila Zatopka. Dali jsme mu jméno Satu-Pekka. Finové umí Zatopek říkat. A slovo pohádka je ve finštině Satu. Pekka je jméno muže ve Finsku normálně. Satu-Pekka. No se, mikä kaikkia suomalaisia niin kuin mietitytti, oli se, että kuinka hän voi olla niin hyvä juoksija. Hänen tyylinsä oli kamalan näköistä. Suomalaiset juoksijat kauniisti, kevyesti kuin kasellit, niin Zatopek juoksi niin rumalla tyylillä, että kaikki hämmästelivät. Hänhän riuhtoi käsiään näin ja käänsi päätään ja irvisti ja niin edelleen. Että... Já chápu, že se to lidem nelíbilo. S těma rukama, ale já si říkám, ale Emil přece s těma rukama neběží. A měli se podívat na ty nohy a ty mši krásný. Olympijské hry, olympie, maratonský běh a všechny ty příběhy okolo toho, tak předurčují tady tu disciplínu jako královskou disciplínu. Poslední poveli startérový výstřel a závod započal. Emil Zátopek drobnějšími krůčky, než jsme jej zvyklí. Přebíhá hned na stadioně do čela závodu. On třeba nevěděl, jak se to běží, on to běžel poprvé vlastně. Teď říkal, no ale musím zjistit, jak se to běhá pomalu.
A byl tam náš vytrvalec, myslím Šourek to byl, a ten mu říkal, tak pojď na stadion, já ti to ukážu, jak asi čtvrtka se musí běžet rychle. Těpek to zkoušel a on na něho povykoval, ne, to běžíš ještě moc rychle, to musíš pomalu. Maratonci opouštějí olympijský stadion, 70 000 lidí je zdraví odchodu na velikou a dlouhou cestu. Poslední vytrvaleckou disciplínou na olympiádě v Helsinkách byl maraton. Zátopek ho nikdy neběžel, ale v hlavě se na něj chystal roky. Rozhodně nebyl favoritem. Prvních 15 kilometrů běžel v čele favorit Angličan Peters. Zátopek ho zpovzdálí sledoval společně se Švédem Janssonem. Peters zvolil vražedné tempo. Zátopek ho doběhl a zeptal se ho, jestli neběží moc rychle. Peters odpověděl ne, takhle se to má běžet. Jansson, který doběhl na 3. místě, potom si vzal citron na občerstvovačce a Těpek mi říkal, já jsem věděl, jestli mu ten citron pomůže, tak si na příští občerstvovačce dám 2. A on skapal. O několik kilometrů dál Peters skolaboval a Zátopek zůstal sám v čele závodu. Do cíle zbývalo 20 kilometrů. Krize nastala na 30. kilometru. Zátopek ji však zakrýval úsměvy. Později vyprávěl, že v těchto chvílích ho nohy bolely až za krkem. Když vběhl na stadion, diváci do jednoho povstali. Komentátor Československého rozhlasu se omluvil divákům. Po něm měl dojetí. A přes bránu maratonsku vběha na olympský stadion v Helsinkách jako první startovné číslo 903 československý reprezentant Emil Zátopek. Nadšení 75 000 diváků je obrovské. Vždyť to, co dokázal Emil Zátopek, to je nadlidské. To jsme vůbec nečekali, my jsme vždycky zůstávali tak jako na zemi. Akor Emil, ten zvlášť, byl ještě k tomu pověrčivý, takže nerad prokoval, co bude a jak bude a jestli bude, protože říkal, já bych si to mohl zakřiknout, nedělej to nikdy. 3 kultamitalia Emil Zátopek. 5 000, 10 000 maraton. Ainoa maailmassa tähän mennessä. V tom je právě olympiáda úžasná, protože tam naraz člověk cítí, že už nezávodí jenom za sebe, ale že závodí taky za nějaký národ. Tam to nějak vynikne, jo? Hänen vaimonsa Dana Zátopkova, keihääheitto, kultamitali. There's no other place where the elite of some specific area in life get together. 10,000, 11,000, 12,000 people together. Olympijské hry jsou jednou za 4 roky a ten život sportovce je krátkej. Někdy ten vrchol trvá třeba jenom 1 sezónu. Za ten svůj atletický nebo sportovní život stihne 2, 3, někteří výjimeční sportovci 4 cykly a to je všechno. Neexistuje žádný filmový festival nebo hudební festival, neexistuje něco, co by se rovnalo olympijským hrám. Co do tradic, historie, co do zájmu veřejnosti, dalo by se říct veškerého lidstva. Pro mě třeba zrovna Emil byl úžasný v tom, že on měl krásný vztah i se soupeřema, i s těma opravdu největšíma soupeřema, což mi přijde podstatný a krásný na tom jeho životě. Francouz Okaša, ten, který s ním tak nádherně bojoval také v běhu na 10 kilometrů, i v tomto závodě se ukázal jako znamenitý bojovník. Mais on n'était pas jaloux, on s'aimait comme deux amoureux. Quand la course est finie, hop, on montait sur la pelouse et on s'embrassait comme c'est fabuleux. Vous voyez ça maintenant? C'est impossible. Vlastně u Mimuna to bylo založeno hodně taky na tom, že ho Těpek bral jako kamaráda.
a že ho vždycky cenil jako sobě rovného. On měl obrovský smysl pro fair play, spravedlnost a kamarádství. Est-ce difficile d'avoir été si souvent à la seconde place derrière votre ami Zátopek? J'étais pendant deux Jeux olympiques, toujours second, deuxième. Mais je me contentais parce que celui qui était devant moi, c'était un grand champion. Hein. Et enfin, j'étais heureux quand même parce que il y a deux athlètes qui ont fait 3 Jeux olympiques. C'est Zátopek, Alain Mimoun, c'est le tandem ça. Vous vous rendez compte? 3 Jeux olympiques. Des colosses, c'est des colosses. Personne ne nous battait. Dans le monde, pas en Europe seulement, dans le monde. V roce 1956 hostilo olympijské hry australské Melbourne. Letadlem z Evropy trvala cesta týden. Zátopek běhal na místě i na palubě. Já jsem zažil vyprávění Alena Mimouna. Během své běžecké kariéry se vždycky držel Emila Zátopka, protože si říkal, Emil vyhraje a já když se ho budu držet, tak skončím druhý. A Mimoun vzpomínal, že se držel Emila a jak tak běželi, tak mu říká, Alene, dneska mi to moc nejde. Víš co, běž dopředu a vyhraj. L'entrée dans le stade, c'est une bombe atomique. 120 000 personnes. J'ai jamais vu un stade éclater comme ça. Hein. Je voulais voir, l'important pour moi, où est mon copain, Zátopek. Et voilà que mon copain rentre 6e, mais en grand champion, il n'a pas comme ça. Il a sprinté, pareil, il a sprinté. Il a été aussi ovationné que moi. C'est ça que c'est le mystère du sport quand il est pur, tu vois. Et je touche l'épaule, j'étais comme ça. Émile, tu me félicites pas? Et puis il m'embrasse et me dit, c'est très bien, Alain, c'est très bien comme ça. Comme ça, il était content, comme si c'était pour lui. Hein. Mais il était content. Et on a dominé le monde, toujours premier, deuxième. Il n'y a pas de raison qu'il y ait un troisième qui vient de... Et voilà, c'était beau. Nemyslete si, že já jsem se nějak lišil od svých kamarádů, když jsem byl tak mladý jako vy. Trvalo mi to 3 roky, než jsem vůbec vyhrál první závod. Ale dobře jsem si všímal těch atletů, kteří u nás běhali přede mnou. Učil jsem se od nich a vidíte, dosáhl jsem nakonec lepších výsledků než oni sami. A že po mně zase přijde někdo lepší, to je jasné. Víte, je to zajímavé. Připadá mi to jako taková štafeta. Jsem ji převzal od těch, kteří běhali přede mnou a zase ji předám tomu, který přijde po mně. Možná, že to bude právě někdo z vás.